Vítám vás u dalšího dílu ze série rozhovorů, ve kterých hodnotíme rok 2021. Dnes jsem si pozval Luboše Kaudu. Luboši, vítej. Ahoj, hezký den. Luboši, mohl by si na úvod zhodnotit ještě teda letošní rok 2021? Tak v první řadě bych chtěl říct, že jsem moc rád, že se po tom období, kdy se nemohlo vůbec ani hrát, ani trénovat, se odehrála půl sezóna vlastně v plné výši, takže to si nejvíc vážím, že děti mohou sportovat a můžeme se z toho radovat. Takže to úplně za prvé. Byl bych moc rád, kdyby tohle to dál pokračovalo. Za ten celý rok musím říct, že se tady v Bohunicích udělal obrovský kus práce. Nesmírně si vážím toho, že když jsme si minulý rok vlastně řekli, co tady chceme za tenhle ten rok udělat, tak myslím si, že jsme na 100% splnili všechno, co jsme chtěli. Ať začnu úplně od těch nejmenších, kdy vlastně jsme řekli, že tady budeme chtít budovat klub na pevných základech, to znamená, aby tady byla mládež kompletně od nejmenších dětí, 6letých až po dorosteneckou kategorii, což se nám povedlo, to si moc vážím. U přípravkovské kategorie, třeba u těch nejmenší, se nám podařilo i rozdělit vlastně ročníkově děti, zehnat trenéry, aby se dětem mohli věnovat, takže jsem moc rád, že třeba v konkrétně přípravkách máme vlastně od kategorie U6 až po U11 vlastně každou kategorii zvlášť. Vědové trenéři snaží se děti zdokonalovat a pracujeme na tom, děti chodí na tréninky, baví je to. Takže i v tomto ohledu si myslím, že byla největší kus práce tady a zvládlo se to. Moc si vážím toho, že vlastně všichni trenéři se snaží děti zdokonalovat u těch nejmenší kategorie v tom, že pořádají různé turnaje, naše děti se konfrontují nejenom tady s brněnskými týmy, ale jezdí na celorepublikové turnaje, takže máme i srovnání, což je, myslím si, že pro ty děti a pro trenéry největší zpětná vazba. A myslím si, že i ve spoustě turnajů naše děti obstály a posouvali se dál a dál, takže toho si moc vážím, protože samozřejmě u té mládeže, u téhle nejmenší kategorie bylo nejvíc práce. Když postoupím dál, tak v žákovské kategorii se nám povedlo, že starší žáci vlastně navázali na nějakou výkonnost, drží se na špici tabulky a budou určitě bojovat nejenom v tomto roce, ale třeba i v dalším o postup do vyšší soutěže. U mladších žáků se vlastně nějakým způsobem začalo pracovat na tom, aby děti zvládali přechod z přípravek do žákovské kategorie na větších hřištích. A to se samozřejmě bude dít ještě několik let, takže to se vážím a mám radost, že děti vlastně hrají systém, který bychom chtěli, a když řeknu takhle, i naší filozofii začínáme vštěpovat do dětí, aby se tady nenakopávalo míč dopředu, ale hrál se prostě fotbal, který se snažíme potom samozřejmě i aplikovat v A týmu, ale ještě přejdu do dorostu. Taky byla to pro nás složitá situace, nicméně i v dorostu se to ustálilo. Dorost trénuje, hraje, zatím samozřejmě nemá úplně takové výsledky, ale je to samozřejmě především z toho důvodu, že se dorost vlastně budoval celý úplně také od začátku a přihlašoval se do soutěže, spojili jsme se s Koutovicema, takže si vážím zde toho, že ty děti, které tady dneska v dorostu jsou, takže chodí trénovat a baví je to, protože samozřejmě v rámci trenérů, kteří vlastně dneska jsou v Bohunicích, tak všichni především se snažíme zdokonalovat, ale hlavně děti natchnou pro ten fotbal, aby se sami chtěli někde posouvat. No a plynule přejdu k A týmu, kde mi samozřejmě dělá radost, že celý rok vlastně, nebo půl sezona proběhla takovým způsobem, že jsme se prezentovali s Kourou. Samozřejmě nějaké zápasy nedopadly výsledkově, ale neuhnuli jsme z toho, co jsme chtěli, aby jsme se tady prezentovali tím, že chceme hrát fotbal. A dělá mi radost samozřejmě, že i postupem času jsme se vypracovali na první pozici a teď jenom na nás, aby jsme toho zvládli a aby jsme na tuhle poctivou práci, kterou jsme tady na podzim a no, možná od letní přípravy, na to navázali i teď zimní přípravy a v jarní části sezóny. Takže to bych zhodnotil po fotbalové stránce a pak samozřejmě, co se týče klubu, tak mě dělá radost, že vlastně konkrétně to, že jsme tady vlastně přivedli spoustu našich sponzorů a podporovatelů, kteří nám umožní dělat ten fotbal tak, jak jsme chtěli, aby jsme mohli ohodnotit trenéry mládeže a mohli jsme jít touhletou cestou, tak nám ze 100% všichni prodlouží naše spolupráce a toho si moc vážím a můžeme dál pracovat i v dalším roce a navazat na to, co jsme tady rozjeli v tomto roce. Ty jsi obchodní a marketingový ředitel, tak mohl by si trošku popsat tady tu svoji oblast v klubu, co se třeba povedlo a na čem se pracuje do nového roku? Tak byl vlastně už v loňském roce stanoven nějaký marketingový plán klubu, který se rozeslal mezi všechny partnery.
A já jsem nesmírně rád za to, že všechny tyhle ty věci, které vlastně navazují na tu práci v klubu, tak se uskutečnili. Když řeknu to, že jsme udělali dvě významné akce pro partnery, ať už to byl v červnu golfový turnaj, kde vlastně se zúčastnilo více jak 70 hráčů, nebo téměř 70 hráčů našich partnerů a podporovatelů, kde se celý turnaj vlastně uskutečnil ještě pod hlavičkou nadačního fondu Kroužky dětem a vlastně pomohli jsme i vlastně díky všem lidem, kteří tam byli a nesmírně si jich vážím, že přispěli vlastně na léčbu handicapovaného syna od našeho šeftrenéra žáku Marka Střeštíka, vybral se neskutečných 152 tisíc. Takže to byla vlastně taková ta prvotní akce, kde jsem viděl, že ti lidi, kteří s náma do toho jdou a jsou naši podporovatelé, tak mají srdce na pravém místě, tak jako my. No a pak vlastně jsme řešili další věci, udělalo se setkání partnerů vlastně od našeho partnera vlastně v potrefené Huse v restauraci, aby jsme všem partnerům také vlastně mohli odprezentovat nějaké naše vize a další plány do dalších let. Zase jsme moc rádi, že vlastně tohoto setkání se zúčastnilo 40 sponzorů, takže ta akce měla velkou úroveň a myslím si, že jsme si to všichni užili. Takže to je to, co vlastně jsem chtěl, aby jsme se s těmi lidmi mohli potkávat vlastně i vícekrát za rok, nejenom vlastně tak, že si uzavřeme smlouvu, ale prostě ty vztahy se budují. Propojování vlastně lidí, našich partnerů je pro mě dost významné, protože vím, že potom ti lidi ví, že se snažíme nejenom vlastně jako tu práci odvádět v rámci po fotbalové stránce, ale i mezi partnery. Takže to se taky povedlo a když to řeknu, tak ti lidi, kteří tady jsou dneska, tak si váží naší práce a my budeme nesmírně rádi, když na tyhle ty všechny věci budeme moc navázat, potkávat se s partnery i tady na domácích utkáních, udělat i výjezd na nějaké venkovní utkání, takže samozřejmě plány máme další, ale to gro si myslím, že aby jsme přesvědčili ty lidi, že to myslíme vážně a že to děláme taky srdcem a že tak, jak jsme to viděli, že ti lidi takhle nastavení jsou, tak si tu důvěru prostě budujeme a chceme si budovat dál. Zde máme přes 40 partnerů v klubu, tak mohl by si bezkrátce říct našim fanouškům, jak se k nám dostali, jak se s nimi pracuje a co jaký mají očekávání od našeho klubu? Tak zvesměs s 80% partnerů jsem vlastně budoval nějakou důvěru už delší dobu v rámci naší práce, než jsem vstoupil sem do Bohunic a než jsme začali řešit vlastně vyloženě i podporu vlastně fotbalového klubu, takže jsem moc rád, že ta důvěra vlastně už je, řeknu, několika letá ze spoustu z nich a vážím si toho, že zase, když jsme přišli prostě s myšlenkou, že bychom chtěli tu spolupráci dál posunout a podporovat prostě fotbalový klub tady v Bohunicích, který bude postavený na všech těchto těch základních bodech, co jsem říkal, hlavně teda na mládeži a samozřejmě nějakému lidskému přístupu, pokory a snažení se někde posouvat, tak vlastně nám ve finále všichni do toho šli a jsme rádi, že dneska je tady máme. Ta práce spočívá i v tom, že já ty lidi, protože když už má člověk takovou síť lidí a takovou síť firem, tak se snaží s nimi spolupracovat i mimo hřiště, i mimo klub, podporovat je navzájem, nebo i když přijdou s nějakou myšlenkou nebo s nějakou prozbou směrem ke mně, tak se vždycky snažím ze 100% jim vyhovět a pomoct jim jakýmkoliv způsobem, protože si vážím toho, že oni pomáhají nám. Takže se s těmi lidmi vlastně de facto celý rok potkávám, snažím je se s ním potkávat. Teď třeba, když jsme vlastně jako končili s polovinou z partnerů vlastně spolupráci roční, tak jsem všechny se snažil obět, aby se s ním osobně potkal, aby jsme si vyhodnotili vlastně ten rok. Takže to jsem rád, že vlastně nám vesměs všichni potvrdili a vidí to, že prostě se snažíme a rádi s náma toho budou součástí, takže máme nějaký závazek, který bychom chtěli splnit a všem partnerům víc stříct. Takže i na příští rok samozřejmě už teď mám v hlavě dalších několik projektů, kterými bych chtěl ukázat, co jsme tady vůbec udělali, co Tatra dneska znamená pro nás, pro děti, pro rodiče a co věřím tomu, že bude znamenat do budoucna i víc a víc pro naše partnery a nejenom naše partnery, ale třeba i vnímání města, městské části Bohunic, kraje, aby prostě jsme ukázali, že skutečně jsme ti, kteří to chtějí dělat poctivě. Ty jsi zmínil pár projektů, tak můžeš aspoň něco trošku přiblížit, něco nakousnout? Určitě už jsem tady zmínil, nejenom to, že samozřejmě budeme plánovat zase na domácích utkáních, setkání, kde bychom chtěli navázat na nějakou spolupráci a prosbu některých partnerů, že bychom některé domácí utkání udělali vyloženě pod záštitou některého z partnerů, to znamená, že
někteří z partnerů budou i partnerem třeba domácího utkání, že to bude trošku ještě ve větším pojetí udělaný v rámci našich partnerů. Pak jsem zmiňoval výjezd na venkovní utkání, který bych chtěl určitě zrealizovat, a jsou různé varianty, uvidíme, jaké bude počasí, ale nejvíce mě pozdávala myšlenka právě, když jsme tady byli na posledním domácím utkání z Líšní, tak zešla tato myšlenka od jednoho z partnerů, že bychom si udělali vlastně jako výlet do Ratíškovic, ale kdybychom jeli na kole, nebo respektive vlakem do Břeclavi, kde bychom potom na kole pokračovali dál do Ratíškovic a po zápase bychom pokračovali do Bzence, kde máme vlastně našeho vinného partnera Vinný dům. Takže to se mě taková myšlenka líbila, že by to nešlo, uvidíme, jaké bude rozhlasování, tak je tady možnost vyrazit na zajímavé venkovní utkání třeba do Kuřimy, která vlastně s námi se pohybuje na těch nejvyšších patrech, na těch nejvyšších patrech tabulky. Takže určitě, aby také ti partneři měli možnost srovnání těchto dvou nejvýznamnějších, nebo zatím nejlépe postavených klubů v tabulce. Máme v plánu udělat potom samozřejmě, protože už to plánuju na ty letní měsíce, protože víme, že to teď v těchto zimních měsících není jednoduché, tak udělat znovu golfový turnaj, udělat potom v červnu velkou významnou akci na dětský den pro všechny naše děti, trenéry, rodiče, právě partnery. Takže to plánujeme zhruba na 2.6. No a na závěr roku nebo na závěr sezóny potom mám takovou myšlenku, kterou si nechám sám pro sebe, ale ta se bude týkat samozřejmě našich dětí a nějakého ukončení, ale nechci tady rozkrývat karty, protože si myslím, že bych chtěl, aby ty děti měly prostě překvapení, a my jako klub jsme prostě do poslední chvíli se snažili to prostě pro děti tahit, aby se tam potom těšili a užili to s námi. Ty už si trošku popsal na začátku tady to fotbalové působení našich týmů. Tak je něco, co by se vypíchl, ať už je to A-mužstvo nebo nějaký výkon našich mládežnických kategorií? Tak zmínil jsem to hlavně, že u všech mládežnických kategorií jsme rádi, protože samozřejmě, když vám najednou ze 100 dětí to tady naroste na 170, tak je jednak zatím obrovský kus práce, čehož si nejvíc vážím, to znamená nejenom klubu, ale samozřejmě všech trenérů a výběrů, aby prostě ti trenéři tady samozřejmě s námi táhli za jeden pro vás. To znamená, toto si samozřejmě nejvíc cením u té nejmenší kategorie přípravek. Zde i to, co jsem zmínil, že už naše kategorie vlastně můžou hrát turnaje, hrají různé triangly, potkávají se na celorepublikové úrovni, mají do určité výše nějaké výsledky, které vlastně motivuje ty děti, aby vlastně se dál na své posouvali, ale už mají dneska možnost se konfrontovat s těmi letními týmy, takže na to bych chtěl navázat konkrétně u přípravek a snažit se posunout děti na takovou úroveň, aby i potom ten přechod třeba do žákovských kategorií pro ně bylo něco snažší a nebylo to vlastně třeba pro ně takové jako složité přejít z toho menšího na velký hřiště, ale už by prostě měli nějakou kvalitnější přípravu na to, aby to potom zvládali rychleji. Byl bych moc rád, kdyby navázala na tyhle ty všechny výsledky a práce v žákovských kategoriích, jednak trenérský tým, ale i děti. Když jsem viděl, že třeba konkrétně u starších žáků tady je radost se dívat, když ty děti hrají nějakou dobu spolu a všechny tyhle ty důležité věci, které trenéři snaží se učit v tréninku, tak aplikují do zápasu. To se mě líbí a bylo vidět, že prostě táhnou za jeden pro vás a v zápase, co jsem měl možnost vidět, tak je radost se dívat, když děti prostě skutečně ví, komu mají nahrát, kde si mají naběhnout, že je to taková ta součinnost několik hráčů a to jsou právě ty důležité body, které já vím, že trenér se snaží do těch dětí dostávat a čím víc tohle bude, tak tím věřím tomu, že ti děti budou kvalitnější. Takže já si tohohle toho vážím, no a pak samozřejmě, co se týče dospělého fotbalu, tak navážu na to, co jsem říkal. V určité fázi sezóny jsme řešili, že tady prostě byly nějaké ztráty a nebyli jsme třeba úplně na první pozici. Nicméně jsme zachovávali vždycky chladnou hlavu a pokoru a prostě tou poctivou prací jsme si šli za tím, že bychom se zase posunuli tam, kam všichni chceme, ale pro mě to je taková ta největší odměna, když jsem viděl hráče, jak táhnou za jeden pro vás a že když prostě přišli nějaké neříkám, že špatné výsledky, my jsme de facto jenom jednou prohráli nešťastně, ale jinak jsme prostě ty zápasy, ty, co jsme nevyhráli, tak jsme nevyhráli jenom z toho důvodu, že jsme třeba neproměnili spoustu dalších šancí, takže pro mě osobně tohle to je největší odměna té práce, že dneska vidím třeba v A týmu, že kdokoliv sem dojede a hraje proti Bohunicím, tak hraje proti Bohunicím jako proti týmu, kde ví, že to nemůže úplně otevřít nebo nechce, protože ví, že Bohunice mají nějakou kvalitu a snaží se hrát fotbal, takže
to je pro mě taková jako odměna, když to vidím na tom hřišti, že hráči prostě ví, co mají rád, hrají stejný fotbal, hrají hezký fotbal, kombinační, dávají hezký góly a nejsou to náhodný góly, že to prostě po akcích, které třeba trénují vlastně jako v tréninku, nacvičují a tak dále. Samozřejmě tím, že hráči dlouhodobě hrají spolu, tak už ví, co každý od koho má očekávat. Takže na tohle to bych chtěl, aby jsme navázali a aby jsme se takto dál prezentovali, aby od těch nejmenších až po A-tým jsme táhli za jeden pro vás a věřím tomu, že aby i ten A-tým nebo hráči A-týmu byli vzorem pro ty děti, hráli pěkný fotbal, ale aby ty děti taky viděli, že se tady snažíme jim jít příkladem i v těch nejvyšších patrech. To může jenom potvrdit tady třeba z posledního zápasu z Bosonova, kdy přijel skoro celý tým mladších žáků nás podpořit, což je velice pěkné. A máme teďka před sebou relativně dlouhou pauzu, protože první zápas jarní část je v plánu až 19. března. Tak čemu se do té začátku té sezóny, té jarní části budeš věnovat ty? Tak teď především si myslím, že je na čase to, co jsme tady spustili už minulý týden, a aby se zase nějakým způsobem spustili rozhovory toho, aby členové klubu vyjádřili nějakým způsobem a zhodnotili celý rok, co se tady odehrálo. Takže na tohle to bychom teď chtěli navázat, co jsme vlastně dělali před sezónou, tak bychom teď chtěli udělat i po půl sezóně a vlastně ukončení tohoto roku. Pak bychom chtěli navázat na nějakou práci s partnery, to znamená, i právě bychom chtěli na našich webových stránkách, sociálních sítích získat od našich partnerů nějakou zpětnou vazbu, aby se také vyjádřili oni vlastně sami, aby jsme o tom nemluvili jenom my, ale mluvili o tom i naši partneři, čemu nebo proč tomu věří a proč nás podporují a proč třeba prodlužují naše partnerství. Takže tomu se chceme věnovat. Určitě bychom byli rádi, kdyby potom během zimní pauzy byly nějaké zpětné vazby od dětí v rámci turnajů, které budou hrát a konfrontace, takže určitě budeme zmiňovat i tyhle ty možnosti, které tady se naskytají u dospělých. Samozřejmě nějaké přípravné zápasy, které budou, to znamená, aby i naši fanoušci a všichni lidi, co nás sledují, věděli, že i tady v tomto období, kdy se nehraje, se samozřejmě v klubu něco děje a musíme samozřejmě plánovat i další vlastně jako věci na ten příští rok, takže to bychom chtěli dál prezentovat, aby všichni, co nás tady věděli, co jednak se v klubu děje, ale co se vlastně bude dít i během dalšího roku 2022. A za 3 týdny tady máme nový rok, tak co by si popřál všem fanouškům a hlavně členům našem klubu do nového roku 2022? Tak především bych chtěl všem popřát, aby jsme mohli pokračovat, žít a dělat ty základní věci, které můžeme, to znamená sportovat, pracovat, chodit děti do školy, aby jsme byli všichni zdraví, aby jsme to přečkali. Samozřejmě teď ty zimní měsíce, kdy teda asi si myslím já, že je to takový jedno z nejtěžších období, takže to bych moc všem přál, aby jsme tohle to zase vydrželi a všichni jsme mohli potom v roce 2022 zase znovu navázat na to, co jsme třeba uskutečnili v roce 2021. Kdo si z nás dal nějaké plány, tak aby měl možnost ty plány zase realizovat, aby měl chuť do života, aby měl kolem sebe každý z nás tu radost toho, že vlastně to, co dělá, tak mu přináší nějaké výsledky. Takže tohle to bych chtěl všem moc popřát a nám v Tatranu, aby jsme, jak říkám já, navázali na to, co jsme tady za rok 2021 udělali, táhli za jeden pro vás a všichni měli radost toho, že jsme součástí tohoto klubu. Luboši, děkuji moc za rozhovor a vy se už příště můžete těšit na sportovního ředitele Františka Šnajdra. Mějte se fajn.